priatelia, takže práve máme k dispozícii batoh od Pipsu. Karol, poprosím ťa. Takže vám tady ukážu novinku od Pipsu, respektive tohle je batoh Pips s technologií JetForce. Je to lavinový batoh s první elektronickou technologií na fouknutí airbagu. Mm-hmm. Tuto technologii používá Black Diamond, POC a Pips. Mm-hmm. Je to jejich patentovaná technologie, takže pravděpodobně to nikdo jiný další používat nebude. Mm-hmm. Rozdíl mezi klasickým ABS batohem, který znáte, je, že tady je to celý řešen elektronicky. Mm-hmm. V této části batohu je ventilátor, mm-hmm. který nasává vzduch a během 3,5 vteřiny naplní vak o objemu 200 litrů. Mm-hmm. Uvnitř batohu je potom baterie, kterou dobíjíte z klasicky ze zásuvky přes konektor. Okay. Norma říká, že jedno nabití baterie musí vydržet minimálně 4 mm-hmm. cykly plného odpálení. Okay. Batoh aktivujete zmačnutím tlačítka. Mm-hmm. V celém batohu proběhne self-check, to znamená, zkontroluje se baterka, zkontroluje se motůrek, zkontroluje se, že všechno funguje, což považuji za nespornou výhodu oproti klasickým lavinovým batohům, kde kontrolu žádnou neprovádíte, protože tam máte pouze jedno odpálení. Okay. Já bych ti položil otázku, ako vplývá mraz na tu bateriu? Ta baterie opět prošla spousty testama, jak by tam nemohla být. Okay. Nezávisle to testoval mimo jiné člen skelpové komise Palič, který se s tím skutečně vyhrál, dával to do mrazáku, zmrazáku, zmrazáku, zmrazáku a ta baterka fungovala i po 14 dní. Dobré, Karel, ďakujem ti pekne. Maj sa, drž sa.